Obrazy s typickými tanci, muzikanty a sbory doplněné o motivy polí, vinohradů a mlýnů mohou vidět návštěvníci kafé klubu v Uherském Brodě. Autorkou je Lenka Jurečková, která sice nyní žije v Praze, ale vrozeného slováckého ducha nezapře. Folklorní tradice se pro ní stala dominantním námětem tvorby už od dob studií. Ten rukopis je natolik výrazný, jak v těch věcech, které jsou méně stylizované, tak k té razantnější abstrakci. Prostě je to vždycky práce s plochou a s jakousi dynamikou toho obrazu. Osobitá je také práce s barvou. Inspiraci čerpá v zemitých odstínech, které se nejčastěji vyskytují na ornamentech krojů. Motivy hledá ve folklorním dění jihovýchodní Moravy a přilehlého moravskoslovenského pomezí. Umělkyně připravila na více než 40 autorských výstav na Moravě, ale i v Praze nebo zahraničí. Vystavovala v Mongolsku v Ulaanbaataru, no a na Slovensku dvakrát v Trenčíně. V Uherském Brodě však nevystavuje poprvé. První uvedení děl měla přibližně před 14 lety. Kromě malování obrazů se věnuje i dalším výtvarným aktivitám. Zdobí textil, fasády domů nebo vytváří propagační materiály folklorních souborů. Výstavu s názvem Obrazy ze Slovácka si mohou zájemci prohlédnout v prostorách kafé klubu až do 20. září.